Ahoj Viktoriáni, sledujete už 22. díl videomagazínu Red and Blue na YouTube kanálu Viktoria TV. Hostem je tentokrát brankář, který je ve Viktorii už od roku 2012, je to rodák z Ostravy, je mu 31 a jmenuje se Petr Bolek. Petře, ahoj. Já vás zdravím. Jak se máš? Viktoriáni, ahoj. A Jirko, když tě vidím, tak vždycky super. tohle vždycky potěší. V Plzni jsi už pár let, jak se ti tu líbí? No, líbí se mi tady moc, jinak bych tady nezůstal tak dlouho samozřejmě a můžu říct jenom to dobré o Plzni. Už si cítíš se jako Plzeňák? No tak to asi ještě na to, už tak za 10 let třeba, ale no, já cítím se tady jako doma. Před Plzní byla Senica, Slovensko, no. Jak na to vzpomínáš? No tam to bylo taky fajn, tam to vyšlo celkově. Já myslím, že tam byly nejlepší roky v Senici, vlastně to se tam hrál fotbal, tak jsme udělali největší úspěch a byl to asi nejlepší období. I když to teďka sleduju, tak se jim až tak nedaří a už to není tak dobré, jak tam bylo. Výborně, teď teda v Plzni, tady teda teď zastáváš post dvojky, já se tě zeptám to, co úplně třeba lidi tak jako nevnímají, nevidí, jaká je tvoje příprava na samotný zápas? Nemyslím ani tréninky, tam to máte počítám úplně stejný, ale jaká je tvoje příprava na zápas? Jaký je tvůj rytmus, jaký je tvůj den? Jaký je den? Tak on je, já myslím, že to máme všichni podobný, no prostě máme tady rozcvičku, já nevím, záleží od hracího času a pak už jedeme na oběd, na hotel, příprava, taková rutina, klasika. A před tím samotným zápasem, úplně těch pár minut hoďka do zápasu, tam je to úplně stejná příprava, jako má Matuš Kozáček, nebo je to trochu tak jiný? On každý má něco svého, každý má svoje rituály nějaké, ale u mě se to nějak neliší, jako já se na to nachystám, ať chytám nebo nechytám, tak se jdu protáhnout a něco si zaposilu lehce a jdu tam, jdu na rozcvičku. Tady v Plzni máte, myslím, hodně dobrý brankářský tým, jak po lidské stránce, Pavlas, Koza, trenér brankářů Martin Ticháček. Jaký máte vztah? No máme vztah perfektní, bych řekl. Ani nevím, jestli to stačí to slovo. Je to fakt skvělé, protože jak jsme se tady sešli teďka i s Tichým, tak nevím, no, abych to nezakřiknul, jako je to bomba. Vy třeba trávíte nějak čas spolu po trénincích, nebo děláte? Já jsem někde četl, nebo Martin Ticháček nám dobil ten, který on říkal, že zajdete třeba i na tenis a tak jako někam? Určitě, my jsme spolu, říkám, no. My si vyhovíme, ne, to neberou v pořád jenom fotbal, no. To tak ani není, jako, ale my si máme co říct, jako, co se týká úplně všeho. Teď jsme objednali dolů ping-pong s Kozou, takže to tam. Takže jo, pěkně. Budeme hrát, to není o fotbale. Kdo je nejlepší? No tak já nevím, tak to se samochvala smrdí. Jseš nejlepší. Výborně, já jsem se právě na ten vztah s ostatníma brankářama i s Martinem Ticháčkem ptal záměrně, protože my se teď můžeme kouknout na to, co právě Martin Ticháček a Matuš Kozáček říkají o tobě. Martine, Petr Bolek, jaký je, nejenom jako brankář, ale jako člověk? Člověk je perfektní, on je férovej, je hravej a hlavně týmový kluk, takže je super pro fotbal. Co na trénincích, jak na tebe působí? Že chce vyhrávat, on nechce prohrávat, takže chce pořád vyhrávat, takže pořád chce pracovat na sobě a chce vyhrávat, to je důležitý pro mě. S Bolčou jsem to tu už ťaháme dlhší dobu a ideálně nám to funguje, takže pro mě ideální kolega a fantastický člověk a doufám, že nám to takto vydrží a naďalej a že nám to bude fungovat takto, jako to teraz. Vítejte zpátky, sledujete video magazín Red and Blue, tolik tedy Matuš Kozáček, Martin Ticháček o Petrovi, samý hezký slova, jsi fakt jako sympaťák, no. Petře, zeptám se přímo tebe, ty jsi se hned po příchodu do Plzně stěhoval sem na západ Čech? Ano, ano, hned, no. A hned jsou Skvrňany, jestli se nepletu? Ne, já bydlím v Třemošná. Třemošná. A tam hned bylo vybráno? No, nebylo to úplně hned, měl jsem štěstí, bylo to vlastně, Venca Procházka mi to zařizoval, přes Tomáše Poláčka, bývalého taky hráče, Boleslavy, myslím, že ve Spartě, tak on vlastně to nabízel Vencovi snad 2-3 roky předtím, než jsem já přišel. On si Venca na to vzpomněl, no a potom mu zavolal a bylo to ještě volné, protože je to byt jako barák rodičů jeho. A měl jsem štěstí, no, perfektní bydlení. No. Třemošná dobrá vyhovuje. Nádhera. Nějaká procházka do přírody probíhá? Tam, tak já bydlím kousek hned u lesa, takže ten lesíček tam, to je třeba projít. Co domů do Ostravy jezdíš? No pořád, když se dá, když je trošku čas, tak jezdím. No.
Ty máš krásný dvě holky, dcerky, jaký jsi otec, co děláš s holkama, když máš volno? Tak nevím, jak otec, no, vždycky to může být lepší, to je jasné. A tak s holkama prostě, oni jsou všeho chuť, takže oni to nejsou takové kočky, co by seděli na místě, takže s nima se člověk nenudí. No. Teďka, když tady byli naposledy za mnou, jak přijeli, tak jsme jezdili na skutru s nima, asi bych to neměl říkat, ale trošičku jsme to tam, tak se jim to líbilo, tak pořád chtěli zase na skutra. No. Tak jsem říkal, že musí počkat, až bude trošku počasí, takže už se to blíží. Hlavně opatrně. No. A co, dělají nějaký sport nebo nějaký aerobik? Holky chodí v Hlučině na fotbal zatím, asi už, ale myslím, to je půl roku už, no, tak se snaží, tak budou makat. No. A v nějaký post, jako budou kybrankářské? To nevím. Já jsem je na to ani nějak jako nedal, oni to si vybrali sami. Velmi pěkně. Takže já nejsem ten rodič, co bych je někam tlačil, to nemám to rád. Když jsou výjezdy, jsi na pokoji s dalším ostravákem, Radimem Řezníkem, jaký myslíš, že si pro něj spolubydlící? Máš nějaký špatný stránky třeba, když jste spolu někde na výjezdu na soustředění? Tak špatné stránky určitě mám, ale nemyslím si, že se projevou úplně jako když jsme na pokoji spolu, takže my si sedíme, takže vlastně my si notujeme, kdyby dohromady. Tak. Je to vidět, můžu potvrdit. A já jsem se ptal opět na Řízka záměrně, protože na tuhle otázku jsme se právě zeptali i Radima Řezníka. Radime, jaký je Petr Bolek spolubydlící na výjezdech, na soustředění? Tak já myslím, že s Boťusem jsme super spolubydlící a já na něho moc ani nemám. Nechrápe, protože chodím první spát já. A já si myslím, že se doplňuje dobře a že jsme rádi, že jsme spolu na pokoji. Jsme zpátky ve studiu, Řízek, velký kamarád, on se vrací zpátky po zranění teďkom. Hrál za juniorku, říkal ti něco o tom zápase s Duklou? No, říkal, že chtěl být furt v centru dění, takže že udělal dvě penalty a dal jeden gól, no tak to je dobře, každá reklama je dobrá. Byl dál, takže paráda. Povedlo se, že penalty zavinil, nicméně výhra 4-2, za chvilku se k tomu dostaneme, ještě u Řízka zůstaneme. Jaký je to takhle pro hráče, po zranění návrat? Tak on to měl obrovský těžké v tom, že měl opakovaně přetržený skřížený vás. A myslím, že to zvládá docela dobře. No. Že prostě s naším týmem, s Rukávem, s Peťou, prostě s fyzioterapeutama, udělali kus práce a já mu klepu, ať mu to drží a vypadá to dobře. No. My všichni držíme palce a právě k Radimovi Řezníkovi a hlavně k juniorce se teď můžeme vrátit, protože tady je výsledkový servis mládeže a právě zápas juniorky s Duklou, výhra 4-2. Radim Řezník byl v tomto utkání s Duklou Praha opravdu hodně vidět. V prvním poločase rozjel akci, po které přesnou trefou otevřel skóre utkání Provod. Ještě do poločasu zvýšil vedení z pokutového kopu další člen A týmu, Matěj Končal, a po změně stran přidal třetí gol Viktorie Doležal. Pak opět úřadoval Radim Řezník. Po jeho faulu Dukla snížila z penalty. 10 minut před koncem hrál krajní bek pro změnu ve vápně rukou a rázem to bylo pouze o gol. Své chyby ale oblíbený Viktorián napravil o chvíli později, kdy utekl obráncům a stanovil tak konečný výsledek 4-2. V dalších letošních zápasech junioři Plzně prohráli s Teplicemi a naposled remizovali v Hradci Králové. Úvodní zápasy už za sebou mají také dorostenci do 19 let, kteří prohráli v Jablonci a porazili Karvinou a Slovácko. Dorostenky Viktorie na úvod jara jasně porazili hráčky Pardubic. Jsme zpátky ve studiu, hostem je brankář rektorky Plzeň Petr Bolek. Petře, už se blížíme k závěru, mám pro tebe připravený kvíz, stejně jako na všechny ostatní hráče tady ve všech dílech. Odpovídej prosím tě první, co tě napadne, jo? Červená nebo modrá? Modrá. Vychytaná nula nebo výhra? Výhra. Titul nebo brankář roku? Titul. Jaký je pro tebe nejkrásnější místo v Plzni? V Plzni? Mhm. Takže Třemošnou brát nebudu. Mně se líbí náměstí. Náměstí. Mm. Co třeba kraj, byli jste jezdit s rodinou nebo někde po kraji? Máš nějaký nejoblíbenější místo v plzeňském kraji? Já mám kamaráda, kousek, co bydlí od Stříbra, Jendabicán. Tam jezdím hodně, tam je krásně. To je, on bydlí úplně na samotě u lesa, tam přímo. Skoro jak v tom filmu. A dneska tam zrovna taky jedu, takže tam mi to vyhovuje úplně. Hezky. Jaký je pro tebe nejoblíbenější tým na světě? Tým? Mm-hmm. Tak já jsem vždycky oblíbený tým tam, kde chytal Bartes, takže to
to šlo za ním. Fabien, výborně. Kdo je podle tebe pan fotbalista, tohle stejný? Fotbalista, no tak pro mě byl vždycky Bartes Bůh, ať udělal cokoliv, tak to byl pro mě Bůh. 10 nebo 12? 12. A umíš zpívat? Umím. Jo, zaspíváš se rád? Zpívám si rád. Ale poslední, máš 5 slov a popiš právě Radima Řezníka. Řezníka? Tak to je pak jasné, řezník, že? Řezník, jídlo, řízek, divočák, manekín. Který? No taky zpěvák. Taky krásný. Taky pořád zpívá. Výborně, takže takhle vypadá Radim Řezník podle Petra Bolka. Petře, já tě hrozně moc děkuji, že jsi přišel, přeju ti, ať se ti daří. Na vás se těšíme u dalšího dílu, nebo tady přímo v Dusan Areně při některým z domácích zápasů. Viktoriáni, mějte se hezky, ahoj. Díky za pozvání, mějte se a fanděte trochu, že jo? Tak.